Zdravím všechny, moje jméno je Handy, já vás vítám u dalšího videa ze hry Hello Neighbor neboli Ahoj sousede. A dneska se podíváme na věc, kterou jste mě psali do komentářů. Děkuju vám strašně moc za vaše tipy na to, co bych měl natočit v dalším díle, protože přece jenom vy o tuhle tu sérii nechcete přijít a věřte mi, že já taky ne, jo. Protože tady náš milovaný soused je prostě boreček, jo, co si budeme namlouvat. Jseš borec? Jo, to si píš, že seš. A napsali jste mě, že jak jsem v minulém díle dělal průzkum té mapy, tak jsem jednu věc propásil, že my se tam doletíme, nebo možná se tam radši doběhneme, to bude asi rychlejší. Měl jsem pravdu, je to policejní stanice, to co jsme našli tam tu novou budovu. A mimochodem, pokud máte jakýkoliv nápady, nějaký teorie a takhle, buď to můžete psát do komentářů, a nebo jestli se chcete o tom s lidma třeba s nějakýma, včetně mě třeba, pobavit, napojte se na můj Discord kanál, který máte v popisku videjka. Stejně tak jako odkaz na prodej Hello Neighbor triček, budu moc rád, když si je koupíte. A když už si je koupíte, tak prosím pěkně, vyfojte se s nima na Instagram a hoďte tam hashtag Handyscrew, hashtag Handysmerch, tyhle ty hashtagy všechny. Ať vám můžu dát srdíčko, jo. Takže, co jsem tak četl v komentářích, tak prostě, jo, spamovali jste mě s tím strašně moc, tak prý prostě někde na téhle budově je nějaký plagátek, který prý rozluští příběh hry. Tak uvidíme, no. Zatím žádný plagátek nevidím, ale věřím vám, doufám, že vám můžu věřit, protože tyve, já jsem teďka zmačknul alt a chtěl jsem běžet dál, tohle to není PUBG, pane bože. Mimochodem, pokud chcete sledovat PUBG v mém kabátku, dejte mě follow na Twitchi, Twitch máte taky v popisku videa, takže ty popisky videí jsou fakt užitečný. Pokud chcete víc videí, prostě víc mýho materiálu, tak sledujte fakt Twitch, protože na Twitchi jsem teďka víc aktivní jak na YouTube a pomalej, ale jistě se chci stát víc Twitch streamerem než YouTuberem, jo. Když tak sledujte můj, já se tady budu všechno promovat. Sledujte můj druhý kanál, kde se o tomhle tom všem dozvíte, každopádně tady už vidím, že tam něco je. A co tam máme? Počkej, můžu to sebrat nebo ne? Můžu. Tak, cože? Missing... A něco rusky, prosím pěkně lidi do komentářů, nasolte mi tam překlad, jo. Každopádně, co to je? No, kámo, někdo chybí. Buď to je youtuberský easter egg, anebo to fakt má co dělat s příběhem. Jako vy jste mě psali do těch komentářů, že prostě tady ten papírek něco znamená. Já nevím co. Ale můžeme si na tom... Proč? Počkej. Kámo, tohle to fakt musí něco znamenat. Za prvý už jenom prostě ze solidarity vám věřím, jo lidi, co si budeme namlouvat, prostě věřím vám. Za druhý, koukněte se do levýho dolního rohu. Ten předmět je tady identifikovaný jako zlatý jablko. A tahle ikonka byla v Pre-Alfě a v Alfě jedničce. V žádný další verzi hry si myslím, že se neobjevila. A kromě originálního zlatého jablka ve hře nic barevný předmět jakoby tu ikonku nemá. Takže buď tohle je prostě možná nová indicie, a nebo prostě tam nedali texturu na schvál, abychom si my něco domýšleli. Můžu to připnout na strom, je, ježiš, dobrý, hodný plagátek. Každopádně, já nevím, co si o tom mám myslet. Musím zapojit mozek a něco vykoumat, protože, aha, on je to v obou straní. Protože něco vám tady chci předat v tomhle videjku lidi, jo, takže, jo, ne, otoč to a spadni prostě. Tak, co by to mohlo být? Nemám ponětí. Je to na policejní stanici, je tam napsaný missing. To je prostě jasný, to je anglicky. To nám dali určitě na schvál, aby jsme se v tom šťourali. Možná bych řekl, že to jsou děti. Ta holka bude určitě dítě. Tohle asi taky bude. Nevím, proč mají takovou divnou držku. Ale... prostě je to tak. Takže chybějící děcka. Dobře.
Možná, to je asi debilní nápad, ale jak je tam ta bílá textura, co si myslím, že bude ve finále nějaká fontána nebo něco v tom smyslu, tak možná to je třeba siročinec, co já vím, prostě ze siročince utekli tyhle si dva bastardi, což nevím, jak, proč to vůbec říkám lidi, akorát vás matu, tohle to by nemohlo existovat a ani by to nijak nehrálo do karet příběhu. No ale co by to teda mohlo znamenat prostě? Na policejní stanici je plakát missing, dobře, někomu chybí tyhle ty lidi, jo, a předpokládám, že jsou to děcka, protože prostě vypadají dětinsky, nevím, ale ta holčička prostě, copánky nebo culičky, já lidi, v tomhle jsem se fakt neorientuju, neukamenujte mě za to prosím pěkně, jo, prostě mám tam takový šity dole, jo, prostě dětinský účes. Takže teoreticky by to mohlo být, že někomu chybějí děti. Někdo prostě ztratil děti. A to možná hraje do karet příběhu. Protože my moc dobře víme, že soused má víc než jedno dítě. Jedno dítě jsme my, pravděpodobně, jo. Buď jsme dítě nebo bratr, jo. Ale já osobně bych řekl, ty svině, nepřejíždej mě. Já osobně bych teda řekl, že bratr. Teda hovno, bratr, syn. Bratr to... To bych neřekl úplně, to bych netvrdil. Každopádně... Možná mu třeba chybí druhý dítě. Jo. Protože my víme, dokonce i ze souboru hry, že soused má dalšího syna. A podle Alfy dvojky bych dedukoval, že má dokonce i dceru. A to... Počkej, kámo. Teď jsem dostal nejlepší teorii. Kámo! Ne, teď mě napadla strašně super věc. Moc dobře víme, že prostě tahle hra bude dělená na určitý části, co se týče příběhu, jo, prostě před, po, během, další po. A do toho strašně hraje roli ta Alfa dvojka. Protože my moc dobře víme, že soused má syna, jo, má nás. A za druhý víme, že má malýho syna, prostě z prvního stupně základní školy třeba. Protože je to v soubore hry, je to v podstatě ve skoro každý verzi, asi jsou na to prostě pouka, prostě, víte jak to myslím. A potom ještě víme, nebo dedukuju to z Alfy dvojky, jo, z toho pláče a z těch hřevů. Na co se možná někdy v budoucnu podíváme blíž, pokud byste o to stáli. Jestli jo, tak mi to klidně napište do komentáru. Přece jenom nechci točit to, co vy nechcete, takže mi napište do komentu, jestli byste o to stáli. A je tam prostě pláč nějaký malý holčičky, je tam pláč. Nebo vlastně, ten syn řve, něco rán a takovýhle věci, máma tam taky něco říká, nějaký takovýhle šity. A pak tam pláče miminko. A pláč samotného toho miminka je v souborech hry. Mimochodem taková zajímavost, v souborech Betty 1 byl odstraněný a vrátil se až v souborech Betty 3, což je takový jenom fun fact, ale je to tak. A dostal jsem takovou strašně crazy teorii, protože ta holčička fakt vypadá jako nějaká malinká holčička, jo, tyhle ty účesy mají fakt ty malý špunti, 5-4 letý. A tenhle týpek vypadá tak na 90 let, jo, teď si říkáte, sakra handy si, jak můžeš určovat věk podle siluety a nějakýho obřího frňáku, jako je Pickle Rick. Nevím, ale je to možná teorie. A myslím si, že nejbližší. Potom by ještě mohlo být to, že prostě někdo ztratil ty děti a soused je vězní ve sklepě. To je taky možná věc. Ale to bych úplně neřekl, protože neřekl bych, že soused bude maniak, podle mě soused ve výsledku bude fakt ten kladěz a maniak bude ten devil, ten shadowman, ten stín. No a jak tohle to celý hraje na ten plakát? V Alfě dvojce jsme byli ve sklepě, že jo, a slyšeli jsme prostě tyhle ty skřeky. A tady se to stalo tak, že my jsme se sem přistěhovali, vlezli jsme do sklepa, něco se stalo, což ještě nevíme co, to bude v plný hře až 8. prosince. A potom najednou byla, že jo, ta cutscéna, kde prostě my jsme tady někde
a soused se tam někoho snaží uvěznit. Nevím teda koho. Možná toho Shadowmana, nejsem si jistý. Ale prostě moje teorie je, že Alpha 2 je vlastně svým způsobem, když pomeneme ten barák a všechno tohlensto, tak Alpha 2 prostě je jakýmsi způsobem příběhový předchůdce tohohlenstoho. Takže třeba Alpha 2, potom i něco z Alpha 1, podle mě všechny verze mají na sobě něco, co se objeví ve finální verzi. Samozřejmě, že tamhle toho má úplně nejvíc, ale podle mě v té finální verzi budou věci z Alpha 2, Alpha 1, dokonce i z pre-Alpha. A doufejme, že i z pre-Alpha, která nejde bohužel nikde sehnat, jo, ale já se pokusím napsat vývojářům, protože v té pre-Alpha, která vlastně ani neexistuje, co si budeme namlouvat, je strašně podstatná věc, uděláme si na to videjko taky, pokud byste chtěli, jo, fakt sázejte mi to do komentáře, jestli o ty věci stojíte. A prostě podle mě, v té příběhové části, kde jsme teďka, jakoby v té hře, tak sousedovi už ty děcka zmizely. A prostě ze zoufalosti, on ví třeba, že mu je ukradl Shadowman, jo, podle mě to ví, kamarád. Že to víš, kámo, že to víš, Vilzne. Moc na mě nekoukej. No, prostě podle mě, to nahlásil na policii, prostě jen tak ze zoufalosti. Je to moje teorie, lidi, na tom je celá tahle série teďka vlastně založená, prostě na mých teoriích. Napište mě určitě do komentářů, jestli už je to poslední věc z mapy, kterou jsem jakoby propásil. Jestli tady je ještě něco, tak mi to napište prosím vás do komentářů, protože já už fakt nechci další věc jakoby tady zameškat. Ještě před videem jsem si to tady prolítnul, kromě té části samozřejmě, jenom jsem to tam jako občíhnul a viděl jsem tam jakoby prostě papír. Víte, jak to myslím, jo. Každopádně stejně mi to nic neříká, neřeklo mi to nic, neříká mi to nic, nebude mi to nic říkat asi, já fakt nevím. Co se stane, když hodím tohle jablko potom? Když tohle jablko má stejnou barvu jako to, ten předmět? Nic. A co se stane, když to hodíme po sousedovi? Počkej. Já ho chci odfríznout. No ty vo, já ho odfríznu a on jde hned po mně. Hajzlík. Ňum. Cože? Jak se to k němu přitáhlo automaticky, ne? Kde? Tady. Boj? Aha, tak nic no, myslel jsem, že se třeba něco stane, nějaký zázrak. No takže tohle to bychom měli. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, budu moc rád, když o něm zítra třeba řeknete kámošům ve škole, nebo prostě ho budete sdílet na Facebooku, kdekoliv prostě. Je to pár kliknutí, které jsou pro vás v podstatě nepodstatné, ale mě strašně moc pomůžou v vlastně fungování na... Hele, on jde spát. Jsou to vlastně věci, které mě prostě nehorázně pomůžou ve fungování na YouTube. Teďka ten YouTube, myslím si, že moc dobře víte, že ten YouTube je teďka tak jakoby... že ten YouTube je teďka tak jakoby trochu rozbitý, takže budu fakt moc rád, když to zazdílíte tohle videjko. Budu si toho strašně moc vážit. Každopádně, like! Samozřejmě taky potěší, jo, když dáte na tomhle tom videjku like, budu taky samozřejmě moc rád. Boj, takový sprinter, jo. Like, potěší, sdílení, odběr, pokud jste na tomhle kanálu nový, by byl taky super. Každopádně, my se uvidíme u dalšího videjka. Teďka na obrazovce tady, klikejte někde, ne počkat, kde to bude. Někde tady, ve prostřed dole, klikejte na ten obrázek, jen co doupě, na to logo. A přesměruje vás to na můj obchod s tričkama. Budou tam třeba tak do pár dní náramky a klíčenky, takže bude tam z čeho vybírat. Do budoucna budou mikiny, čepice, vaky, jo, možná i nějaký další věci, takže čekujte, mějte se krásně a zatím čahoj.